Zdravím všechny účastníky. My jsme se s Honzou dohodli, že já začnu onlinem. My jsme malá marketingová agentura, takže to je to, na co se zaměřujeme a v čem si myslím, že můžeme dát tady, můžu dát nějaký docela dobrý background toho, co se tady událo za poslední rok a jak to právě ovlivnilo hlavně to nákupní chování lidí a obecně pohybování se na internetu a v druhé části by Honza to doplnil datama z offlineu a z maloobchodních řetězců a nevím, jestli Honza chce ještě nějak doplnit, než pustím prezentaci. Ne, OK. Tak já jdu na to. Tak. Pardon, vteřinku, jestli to tady. Malou vteřinku. Tak, takže mým úkolem je tady zmapovat nákupní chování na internetu. Já jsem se rozhodl, že tady zkusím dát nějaký data z let 2019 a 2020. K těm grafům se dostaneme v druhé části prezentace, ale já bych obecně chtěl mluvit o tom, jak funguje online nakupování a proč to, co se událo v tom posledním roce, teda zejména v té době covidový, je důležitý sledovat pro nás, ať už podnikáme, nebo ať už prodáváme na internetu, nebo třeba nebo třeba je pro nás důležitý prezentovat svoji společnost na internetu, protože ty věci, které se udály, to můžou poměrně významně ovlivnit a můžou dát nějaké příležitosti, které jsme si třeba dřív neuvědomovali, že bychom mohli mít. Takže co se stalo na českém internetu v roce 2020? Asi to, co se dá čekat, je, že lidi prostě v pandemii samozřejmě jim nezbylo nic jiného, než jít na internet začít nakupovat online. Takže podíl online nakupování na českém maloobchodu přesáhnul 16%, což se může zdát, že je pořád málo, ale je to nárůst o 3% oproti roku 2019. To je poměrně obrovský číslo, protože o takovýhle číslo to nikdy v historii nevyskočilo. A vzhledem k tomu, že v České republice nakupování na internetu poměrně hodně daleko, řekněme v evropském měřítku. Máme tady nejvíc e-shopů na obyvatele na světě, s tím i souvisí ty služby, které český e-shopy nabízí, které jsou významně daleko. Jo? Třeba v Německu není v podstatě možný čekat, že by vám někdo doručil balíček druhý den a zatímco v Čechách je to prostě dneska už takový standard, jo, a spousta lidí ani třeba nechce nakupovat online, pokud prostě nedostanou zboží druhý den. Takže je třeba si uvědomit, že český internet je prostě daleko, nebo respektive český e-shopování je daleko, nakupování na internetu je daleko a ten nárůst o 3% je prostě obrovský číslo. Celkově na internetu se prodali v roce 2019 zboží za 155 miliard, v roce 2020 za 196 miliard. Takže opravdu i na ty tržby ten 26% nárůst je obrovský číslo. Na druhou stranu, co bych chtěl říct, je, že pořád je to nakupování na internetu potřeba vnímat tak, že pro naprostou většinu firem to prostě nedělá, pokud to není čistě e-shop, pokud je to společnost, která má třeba kamenný obchody a k tomu má e-shop, tak já bych řekl, že pro naprostou většinu firem bude ten online někde do 30% jejich tržeb. Většina firm, které mají obchody, kamenné obchody v obchodních centrech, tak jim jejich e-shop vydělává, nebo respektive jejich e-shop utrží zhruba jako jedna jejich pobočka, nebo jako jeden jejich obchod v obchodním centru. A bylo v posledních letech jako extrémně obtížné
pro většinu firm se dostat na to, aby to dělalo nějaký vyšší číslo než zhruba tenhle ten poměr. Jo. Ale obecně pro, jako bych řekl, že je klíčový, že ten online nebo to nakupování online v České republice roste a 26% nárůst, opět jedno z nejvyšších čísel v historii za loňský rok. Jak před covidem fungovala e-commerce, nebo ona tak funguje i teď, jo? Já jenom bych chtěl tady dát ten zjednodušený model. Prostě představte si, že prodáváte kytary, kytaru prodáte za 5000 korun, máte na tom nějakou marži, po odečtení všech nákladů, to je třeba 30%, takže vaše marže je 1500 korun. Tím pádem, když prodáváte online na vašem e-shopu, tak máte na akvizici nového zákazníka 1500 korun. Respektive byste ho potřebovali pořídit toho nového zákazníka za méně než 1500 korun, aby vám taky zbyl nějaký zisk. Takže zisk utvoříte, pokud zvládnete získat nového zákazníka za méně než 1500 korun. A to je ta podstatná věc, protože jak získáte zákazníka online, jo? Když tady koukáte na ten obdélníček, který je vlevo nahoře, který jsme měli nákupky tady, tak to je ten konec. Ale my začínáme u toho, co je vlevo dole. Vy musíte začít dělat nějakou online reklamu, abyste dostali toho zákazníka na váš web. Budete dělat nějaký banery, budete dělat videa na YouTube, případně někde jinde, budete dělat reklamu na sociálních sítích, dělat nějaký obsah na sociálních sítích, lidi přijdou k vám na e-shop, tam se podívají, co máte za kytary a řeknou si, no, tohle zní docela dobře, ale ještě bych si to chtěl porovnat s nějakou konkurencí. Budou do vyhledávání, kde se budou chtít podívat, jestli podobný kytary prodává ještě někdo jiný. A vaším úkolem je být vidět i v tom vyhledávání, abyste tam toho zákazníka zasáhli znovu. Ten zákazník se podívá na nějakou jinou stránku, možná přijde znovu k vám a vy ho potom musíte mu ukazovat remarketingový reklamy nebo retargetingový reklamy. To jsou takový ty reklamy, když přijdete na nějaký web a potom vás ty reklamy honí úplně všude, vidíte ty banery toho e-shopu úplně všude, přijdete kamkoliv, tak to je remarketing. Jedna z nejefektivnějších cest, jak získat zákazníka na e-shopu. A skončí to tím nákupem kytary. Jo. Takže ta realita prostě je, že vy musíte investovat relativně hodně peněz do všech těch částí toho procesu, tak aby to nakonec skončilo tím nákupem kytary. A všechny ty peníze, které tady utratíte, než jeden z těch lidí koupí tu vaši kytaru, tak to jsou ty peníze na tu akvizici. Tady v tom modelovém příkladě jsme na to měli těch 1500 korun. Jak to potom v realitě funguje? Jo? Je třeba o tom přemýšlet tak, že průměrná konverze, to znamená, kolik lidí nakoupí, průměrná míra konverze na českém internetu je kolem 2%. To znamená, ze 100 lidí, kteří k vám přijdou na e-shop, tak 2 lidi nakoupí. Jo? Takže je potřeba o tom přemýšlet tak, že vy potřebujete využívat všechny tyhle ty kanály, přivádět relativně obrovské množství lidí na váš e-shop a potom 2% lidí zhruba nakoupí. Když to budete dělat hodně dobře, budete dělat produkty, které ty lidi jako potřebují, pěkně se na tom vašem e-shopu vyznají. Samozřejmě to číslo může být vyšší, ale pokud budete prodávat nějaký produkty, které jsou, řekněme, třeba dražší, nad 5000 korun, tak určitě ta marže se bude pohybovat spíš kolem 1% nebo i míň. Tak míra konverze se bude pohybovat kolem 1% nebo i míň. Jo? Tak já jsem jenom tady chtěl dát ten systém a vlastně dát tu představu toho, že pro každý nákup budete muset přivést na váš e-shop zhruba 50 lidí, abyste získali jeden nákup, budete muset přivést na váš e-shop zhruba 50 lidí. A co to má společného s datama online a s covidem? Tak má to společného hlavně to, že lidi musí být online, aby se jim dala zobrazovat ta reklama. A to se v loňském roce samozřejmě stalo. Ale to, co je klíčové, je, že lidi musí zobrazovat mnoho stránek na jednotlivých webech a trávit čas na sociálních médiích. Protože na každý stránce, řekněme, když budou lidi číst zprávy, když budou koukat na nějaký blogy nebo budou číst nějaký blogy, když budou koukat na videa na YouTube, tak před každým videem se jim zobrazí reklama. Na každém blogovém článku se jim zobrazí reklama. Na každý zprávě, na novinkách a všude jinde se jim zobrazí reklama. Takže to je poměrně zásadní věc. A samozřejmě čím víc reklamy, tím víc nákupů, protože ta míra té konverze, ty 2%, to bude držet prostě napříč internetem relativně. Drží se to tady posledních 10 let a moc se to nemění. Jo? To znamená, v okamžiku, kdy budou schopný firmy online zobrazovat víc reklamy, tak se bude víc prodávat. To byl ten úvod a teďka bych se rád dostal tady k těm grafům a k tomu, co se reálně stalo
na českém internetu v těch posledních dvou letech. Na všech těch grafech, které budu ukazovat, tak na ose X uvidíte měsíce a na ose Y uvidíte počty v milionech. A já vždycky zkusím okomentovat, co tam je. Tak, první, co projdeme, jsou real users, to znamená reální uživatelé, reálný počet lidí, nebo reální lidi, kteří opravdu na ty weby přišli a strávili tam nějaký čas. Největším českým webem je Seznam. Na Seznam prostě chodí, jak se tady můžete podívat, já ten graf zkusím popsat ještě jednou. Na ose Y vidíte počet těch reálných userů, těch reálných uživatelů, kteří na ten web přišli v milionech. Na ose X vidíte měsíce. Jo? Červená křivka je rok 2020, modrá křivka je rok 2019. Vidíte, že na Seznam, prostě Seznamu se tady reální uživatelé každý měsíc pohybují někde kolem 7 milionů. Jo? To je obrovský číslo. Berme, že v České republice je na internetu zhruba 80% populace, takže něco lehce přes 8 milionů lidí, tak berme, že v podstatě každý, kdo je na internetu nebo kdo je připojený na internet, kdo má připojení na internet doma nebo v mobilu, tak přijde aspoň jednou měsíčně na Seznam. Jo? Ale co je tady na tom grafu zajímavý? Tadyhle ten červený bod, který vidíte na té, který vidíte na ten červený bod, který vidíte na té červené křivce v březnu, to znamená v tom třetím měsíci, ten značí začátek všech opatření, které tady s covidem začaly v loňském březnu. A vidíte, že do té doby Seznam se tady pohyboval lehce, nebo měl lehce víc uživatelů, než měl v roce 2019. Ale mě na tomhle tom grafu přijde zajímavý, nebo na těch datech mi přijde zajímavý to, že ten počet těch uživatelů Seznamu ve velkých částech loňského roku oproti roku 2019 v podstatě klesnu. Jo. Vidíte tady, že ten šestý měsíc, kdy se ty opatření začaly rozvolňovat, sedmý měsíc, osmý měsíc, kdy lidi pochopili, že můžou mít normální léto, nebo si to aspoň mysleli, že můžou mít normální léto, tak se začali toho svýho času prostě vážit a prostě přestali v takové míře prostě na Seznam chodit. Jo. To je něco, co se Seznamu moc jako v posledních letech nedělo. Ta křivka, vidíte, že třeba v tom roce 19 je v podstatě plochá, začne se zvyšovat lehce před Vánoci, říjen, listopad, prosinec, ta modrá, ale jinak ne. Zatímco ta křivka v tom roce 2020 tady má výkyvy, který Seznam prostě nikdy předtím neměl. Další web, který bych chtěl tady ukázat, jak se v loňském roce pojevala Heureka. Heureka je prostě největší srovnavač zboží v České republice. V podstatě každý, kdo něco nakupuje, jak se snaží se podívat na Heureku. Určitě máte, pokud to neděláte sami, určitě věřím, že ve svém okolí máte někoho, kdo Heureku pravidelně navštěvuje. A zase, vidíme tady ty dva body, já jsem tady teda přidal pak už dva body, jednak ten březnový, kdy byly ty první opatření na červený křivce a potom v říjnu, kdy se v loňském roce v říjnu opět ty opatření udály a obchody se zavřely a tak dále. Takže vidíte, že na Eurece od března do nějakého toho května, června, kdy nebylo v podstatě možné nakupovat v kamenných obchodech, tak se ten počet těch uživatelů navýšil z nějakých 4 milionů, který Heureka měla v podstatě někam ke 4,5 milionů uživatelů měsíčně. To znamená lidi, kteří pravidelně nechodili na Heureku, tak Heurece najednou přišli a začali nakupovat online. A možná se to zdá tady jako malý nárůst, jo, ale to faktické číslo, že ten rozdíl byl o 500 000 nových uživatelů, to je obrovský číslo. A zase vidíme tady ten stejný trend, jak začalo léto, lidi začali chodit víc ven, nenakupovali tolik online jako předtím a byl tam ten propad, který tady Heureka v podstatě v minulých letech nezažila. Klasicky zase před Vánoci Heureka zažívala nárůst, tady v loňském roce byl umocněný ještě tím, že nebylo možné v podstatě nakupovat vánoční dárky v kamenných obchodech. Takže tady vidíme nějaký ten nárůst vždycky od těch 300-400 tisíc v podstatě i před těma Vánocema nových uživatelů. Zajímavý je graf iDNESu, protože bychom si řekli, že iDNES bude taková stálice, která se nebude měnit a v podstatě ten graf těch uživatelů to dokládá, ale až se dostaneme ke grafům, kde budu ukazovat, kolik stránek si prohlídli ty uživatelé, tak tam uvidíme, jaký změny nastaly. Takže je zajímavý, že řekněme Seznam jako portál, který
na který lidi chodí z různých důvodů, ať už kvůli zprávám, nebo kvůli vyhledávání, nebo kvůli jiným věcem, který nabízí, tak měl nějaký vlny. Heureka měla určitě vlny, které 100% souvisely s tím zavíráním. Lidi noví uživatelé přicházeli a začali nakupovat. Ale vidíte, že třeba i dnes, od toho března, který začal ten rok 2020 nárůstem počtu uživatelů, tak od toho března roku 2020 tam došlo k tomu snížení. Já jsem tady potom dal ještě dva weby, které mi přijdou prostě zajímavý a myslím si, že pandemie jim tady hodně pomohla. Jeden klíčový web jsou top recepty. Obecně to, co se událo na českém internetu v loňském roce, bylo, že všichni se začali sprchovat studenou vodou a všichni začali péct chleba. Takže obrovské množství lidí prostě začalo tady v tom březnu, vidíte ten nárůst od toho února dál, který tam vždycky byl takový pozvolnější po těch Vánocích, že jo, lidi v lednu prostě recepty nehledali, ale potom vždycky potřebují začít vařit nějaký nový věc, takže ta křivka byla, jakoby řekněme, obdobná, ale ty absolutní čísla, ty nárůsty u těchto receptů v tom březnu byly veliký. A zase stejný trend, jako jsme mohli vidět u toho seznamu, jakmile přijde léto, nebo obzvlášť to loňský léto, tak tady vidíme obrovský propad počtu uživatelů, prostě lidi šli k vodě a dali si klobásu z bufetu, ale už nehledali, jak mají udělat chilský sevíš. Tak a před Vánoci zase veliký nárůst, kde tradičně tady je vidět těchto receptů, že lidi v listopadu spíš kupují dárky, než že by hledali, co budou vařit na vánoční večeři, zatímco v loňském roce spousta lidí prostě ten trend tady nebyl. A poslední web, který tady mám, co do počtu uživatelů, je Bazoš.cz. Bazoš.cz společně s Aukrem a se zbožím Bazoš.cz a Aukro.cz jsou dva největší portály český, nebo dva největší portály, co do počtu uživatelů měsíčně pro trh s použitým zbožím, řekněme, s použitýma produktama. Vidíme, že Bazoš tady od začátku toho roku 2020 zažíval nárůst, konkrétně o v podstatě skoro 600-700 tisíc uživatelů měsíčně. A ten trend se v podstatě držel celý rok. A vidíte, že Bazoš tady přesně kopíroval tu křivku toho nárůstu v tom roce 2019. Takže řekněme, že Bazoši v podstatě ta první část té pandemie, ten březen 2020, nezpůsobila v podstatě nic zásadního. Bazoš tady pokračoval v trendech z roku 2019. V létě ho čekalo ochlazení, stejně jako všechny weby na českém internetu. A zase začal znamenávat ten nárůst nějaký na podzim počtu uživatelů, tak jako to je každý rok, jako se tady můžeme vidět od roku v září na té modré křivce v roce 2019. Tak, page views, a to je ta klíčová metrika, bych řekl, pro ten český internet. Page views v podstatě si představte tak, že přijdete třeba na iDnes a přečtete si tam několik článků, jo. Tak vy, když si přečtete tři články na iDnes, učujete na hlavní stránku, přečtete si jeden článek, vrátíte se, přečtete si druhý článek, vrátíte se, přečtete si třetí článek, tak vy do této metriky započítáte čtyři vaše page views, jo. Hlavní stránka a ty tři podstránky těch článků, který jste si přišli přečíst. Takže tohle je metrika, která reálně ukazuje, kolik času ty lidi trávili v loňském roce na internetu. Tak a tady bych řekl, že ten trend ta pandemie poměrně významně změnila. My jsme sice mohli vidět nějaký nárůsty a pády v počtu uživatelů seznamu mezi lety 2019-2020, ale to, co určitě je tady potřeba říct, je, že mezi únorem a březnem 2020 loňského roku, teda ta červená křivka, tak tady ten nárůst těch page views je prostě obrovský pro seznam. Jo, Seznam tady se pojevoval nějakých 2 miliardy 600 milionů page views měsíčně v únoru 2020. Narostlo to prostě o miliardu v podstatě. Jo. To je obrovský nárůst pro Seznam. Vidíme, že ten nárůst těch page views se tady konal v podstatě každý rok, každý měsíc loňského roku oproti roku 2019. Opět je to něco v podstatě pro Seznam bezprecedentního, něco, co se takovýmhle způsobem o takovýhle absolutní čísla v loňském roce v podstatě nedělo.
A jak jsem říkal předtím, prostě nárůst page views znamená větší šance zobrazovat reklamu. A zase ten trend pokračuje před Vánoci, obrovský počet nárůstu page views oproti roku 2019. Heureka v podstatě ten trend naprosto přesně kopíruje. Začala rok 2020 se nárůstem počtu uživatelů, ale který zobrazovali míň stránek, zobrazovali míň produktů. Pandemie to změnila, od března tady vidíme nárůst a léto to zase zpátky otočilo. A vidíme, že ten trend se začal měnit až v tom říjnu 2020, kdy se uzavřely obchody a lidi prostě chodili na Heureku nakupovat vánoční dárky. Tak a tady zajímavý je ten iDnes, jo, který jsme ukazovali, že v podstatě tomu se nic moc neměnilo v počtu uživatelů, v podstatě stejný počet uživatelů po celý rok, jak v roce 2019, tak v roce 2020, ale v čem se to obrovsky změnilo pro iDnes je v počtu zobrazených stránek a vidíme, že to není málo, že iDnes se tady dostal, kdy měl v květnu třeba 2019 nějaký 850 milionů zobrazených stránek, tak se tady propadnulo nějakých 600 v loňském roce. Samozřejmě velký důvod toho, proč se tohleto iDnesu stalo, je i to, že iDnes zaved premium a nějaké články prostě nejdou zobrazit. To je samozřejmě tím přišel o nějaký počet zobrazení. Zase na druhou stranu lidi, kteří si koupili iDnes premium, tak mají větší tendenci tam trávit ten čas a ty stránky číst, ale vidíme, že to v podstatě pro iDnes nestačilo v loňském roce. Takže ani pandemie, ani iDnes Premium mu nepomohli k tomu, aby zobrazoval víc reklamy. Top recepty, tady vidíme, jak ty trendy se prostě mění obrovským způsobem pro ně. Nárůst jako neskutečných rozměrů při pandemii a který přetrvával prostě i před těma Vánocema. Prostě lidi se rozhodli v pandemii vařit a to recepty jsou největší česká stránka s receptama, takže tady pro ně to bylo obrovský plus. A tak jako jsem předtím ukazoval, že u toho Bazoše ty trendy v tom počtu uživatelů byly takový různý, tak v tom počtu těch zobrazených stránek se to ale významně ukázalo. Prostě lidi, kteří se začali bát o svoji práci v loňském roce, tak měli velkou tendenci prodávat věci, které měli doma, které si chtěli díl zbavit a taky na to měli čas, protože spousta lidí v loňském roce pracovala z home office a měli čas dělat všechny tyhle ty věci, na které si třeba neudělali čas v 2019. Takže Bazoš i přesto, že ten počet uživatelů se jakž tak zdržel hodně obdobně mezi lety 2019 a 2020, tak počet zobrazených stránek významně narost. No a v podstatě to je asi ta hlavní pointa toho, co se stalo v loňském roce na internetu. Počet uživatelů některým webům samozřejmě v těch časech té pandemie, v té době, kdy byly ty lockdowny, kdy byly ty uzavření, tak ten počet lehce narost, potom zase se propad. Ale v podstatě všem internetovým stránkám v loňském roce významně narost ten počet těch page views. Jo? To znamená té doby, kterou reálně tráví ty uživatelé na tom webu. A tím pádem se zvýšily významně ty šance, jak jim něco prodat, tak zároveň jim zobrazovat nějakou reklamu. Já bych tady ještě chtěl dát ten graf celého českého internetu. Tohle jsou všechny page views celého českého internetu mezi lety 2019 a 2020. Jo. A opět, tady ten nárůst je prostě v době těch lockdownů. Jsou prostě v podstatě za dobu, co já pamatuju a já podnikám na internetu posledních 12 let, tak to jsou prostě naprosto bezprecedentní čísla, to, že by tady byly ty nárůsty takhle obrovský. To se na českém internetu ještě nikdy neudálo. Ale zároveň tenhle ten graf podle mě nejvíc vystihuje to, jak si ty lidi potom vážili toho, že opravdu mohli být venku a mohli trávit ten čas nějak jinak a nemuseli být prostě v tom lockdownu doma. Tak. A já bych tady plynul jako přešel do toho, co to reálně pro ten český internet znamenalo.
Vy, když budete kupovat reklamu na internetu, tak ho vždycky v podstatě budete reklamu kupovat v nějakým principem automatických aukcí. Prostě vždycky budete kupovat reklamu v nějakých aukcích. Na internetu je prostě omezený prostor pro zobrazení reklamy. Reálně ten prostor je omezený tím, kolik je page views, kolik je zobrazených stránek. Jo? Prostě iDNES má nějaký počet zobrazených stránek a jenom na těch stránkách může zobrazovat svoje reklamy. To je omezený počet. A tím pádem zobrazených bannerů na těch stránkách a tím pádem zhlédnutí videa. Inzerenti, kteří chtějí zobrazovat reklamu svým zákazníkům, tak bojují o tenhle ten omezený prostor v aukcích. Reklamní aukce jsou jakýkoliv reklamy, který dělá to Google AdWords nebo Google Ads dneska, jsou to facebookové reklamy, je to S-Click, v podstatě každý portál, kde můžete zadávat reklamu na internetu, tak funguje nějakou formou aukcí. Jaký jsou principy těch aukcí? Jsou hlavně dva. Čím míň inzerentů, tím nižší ceny, protože míň firm je ochotných platit za pořád stejný počet zobrazení reklamy. A čím víc page views, tím nižší ceny reklamy. Protože stejný počet inzerentů najednou bojuje o se mu rozšíří ten počet těch reklam, který se do té aukce jsou schopný dostat. A tohle jsou dva klíčové principy, které ten loňský rok podle mě tady změnili, a to nakupování. Protože co se stalo v roce 2020? V březnu 2020 firmy stahovaly marketingové rozpočty. My jsme to jako agentura samozřejmě pocítili, ale pocítili to, ono se dělo i v jiných odvětvích, ale prostě firmy začaly omezovat marketingové rozpočty, nevěděli, co se bude dít, nevěděli, ta nejistota byla obrovská. Ale zároveň v březnu 2020 významně vyskočil ten celkový počet page views. Jo? To jsme tady viděli na tomhletom grafu toho českého internetu. Tady ten červený bod v březnu 2020 na červený křivce významně vyskočil počet zobrazení reklam, page views a tím pádem i zobrazení reklam. No a ta matematika je poměrně jednoduchá. To se stalo na základě tohohle je, že cena reklamy se významně snížila. To znamená, firmy za stejný rozpočty přivedly víc návštěvníků na svoje e-shopy. Že cena reklamy šla dolů, firmy, které byly zvyklí dávat do reklamy 100 000 měsíčně do internetový, tak najednou za to měly víc prokliků. Víc prokliků reálně znamená při 2% konverzní míře, znamená víc tržeb. A to je to hlavní, co se tady v loňském roce událo. No, já jsem tady chtěl dát nějaké výstřižky toho, jak třeba fungovaly nějaké naše reklamy, které jsme dělali pro naše klienty. Tady, když se podíváte do toho pravého sloupečku, kde vidíte únor 2020 a březen, duben 2019, jsem tady dal pro srovnání, tak třeba tohle jsou ceny za reklamu na Facebooku. Jo? Jsou to, řekněme, nějaké průměrné kampaně, které byly pro klienty podnikající business to business. Vidíte, že tady cena za kliknutí na odkaz byla třeba v únoru 2020 16,67, úplně standardní, řekněme, kampaň. Březen, duben 2019 6 korun, 10 korun, 8 korun, jo, různý kampaně, různý ceny, prostě takhle nějak se to pohybovalo. Ale když se podíváte do toho levýho sloupečku 15.3. až 15.4.2020, tak my jsme byli schopni kupovat ty reklamy za 77 halířů pro klik, za 74,60 halířů. Prostě za úplně neuvěřitelné ceny, které tady byly někdy v roce 2012-2013, když ještě reklamu na Facebooku, když tam nechtěl inzerovat zatím skoro nikdo, jo, v té době, tak to se v loňském roce prostě vrátilo na nějakou dobu. A ty firmy, které vydržely a udržely ty marketingové rozpočty i v těch těžkých, i v té těžké době, v té pandemii, tak ty na tom neskutečně benefitovaly. To opravdu v loňském roce to bylo něco, co český internet podle mě ještě nezažil. Já si myslím, že už to nikdy zase nezažije. No. Takže to poučení se myslím z toho loňského roku a to, co bychom si jako podnikatelé měli vzít a proč je důležité tyhle ty grafy sledovat, který jsem tady ukazoval, jak s tím počtem reálných uživatelů, jak s tím počtem page views, je to, že když bude růst počet page views, tak to velmi pravděpodobně znamená, že se bude snižovat cena reklamy na internetu a to znamená, že za míň peněz já můžu vždycky dosahovat vyšších výsledků. No. To je prostě jako extrémně jako dobrý point, si myslím, který může prospět podnikání každého, ať už má e-shop a podniká na internetu a opravdu prodává ty produkty na internetu, anebo řekněme, my jsme třeba v loňském roce tady dělali spoustu třeba náborových kampaní pro naše business to business zákazníky a ty fungovaly zase úplně výborně, protože prostě jsme byli schopni kupovat tu reklamu za ceny, za který jsme nebyli schopni kupovat prostě poslední 3-4 roky. Jo.
Takže to je asi ta moje hlavní message. Jo? Je potřeba sledovat ty trendy a ten dopad je potom vždycky takovýhle. No, rozloučil bych se tady posledním slajdem. Tohle je fotka kanadských juniorů hokejistů, který vyhráli mistrovství světa v hokeji. My jako podnikatelé chceme, aby se zvyšoval počet pageů, samozřejmě jsme levnější reklamu, ale zároveň bychom taky měli myslet na to, že být na internetu a vyšší počet pageů prostě není reálný život a že po tom, co vyhrajeme, bychom si to měli užívat a neměli bychom za každou cenu koukat do telefonu. Tady je na mě kontakt a já jsem připravený na vaše dotazy. Super, tak tímhle já bych si asi převzal slovo. Docela mě překvapuje to, že když jsem viděl vývoj top receptů, tak že vlastně od března minulého roku tak jako pravidelně hubnu. Takže že to nejde spíš naopak, ale tak snad se to začne zase pomalu lepšit. No. Třeba top recepty ještě budou mít nějaký uživatelé, který hubnou no, v letošním roce. A tak třeba se přítelkyně inspirovala dietářskými recepty a díky tomu to šlo taky tak dobře. Já v podstatě tímhle bych si vzal slovo a moc krát děkuji. V podstatě v mé části se podíváme na to, jak to vypadalo v offline světě. Nemusíme se nějak bavit o tom, že od nějakého března do léta, tak v podstatě těch lidí venku moc nebylo a v podstatě se podíváme na to, kdy lidi se začali více věnovat tomu, jak ten okolní život kolem nás vypadá, když začali chodit ven zase, i když si to vláda úplně nepřála, tak se podíváme zejména na nákupní centra, a na retail jako takový a proč třeba ty data využívat, když v podstatě na internetu je, jak využíváme, tak i vlastně dáváme úplně volně, tak se na to podíváme. V podstatě podíváme se na to, jak je to s onlinem versus offline, jak a kde se sbírají jaká data, analýza dat offlineu a poté ještě celkově offline reklama, která s tímhletím nějak dohromady celkově souvisí, protože jak jsme mohli vidět v předešlé prezentaci, tak v podstatě reklama na internetu zažila takovou nečekanou změnu, která možná zase dlouho nepřijde. Ale teďkon ještě naposledy k onlineu jako takovému, v podstatě cookies přijímáme v podstatě každý den, určitě je každý z nás zná a proto je také důležité říci, co je vlastně jejich definice a co vlastně znamená to, když přijmete ty cookies jako takové. Vy určitě si pamatujete, buď to je jenom esenciální a poté rozšiřovat, myslete vždycky na to, že kdykoliv vstoupíte na webovou stránku, tak se jedná o soukromý prostor, kde v podstatě ty data, která tam necháte, ty kliky, tak v podstatě vždycky můžou být zaznamenány. Teďkon se vlastně podíváme, jestli tohle to v tom soukromém sektoru, v tom offline světě vůbec jde a jestli hypoteticky můžete vidět i ten obsah toho nákupního košíku. Ale první taková otázka k tomu je, jestli ty data sbírat či nikoliv. A myslím si, že tohle je odpověď velmi individuální a celkově k zamyšlení, protože vy máte nějaký daný prostor, stejně jako ty webové stránky a v podstatě v ten moment, co za něj platíte třeba velké peníze, tak proč ty data, která v podstatě tam máte, tak je nevyužívat. Můžete mít vlastně velmi podobnou analytiku jako od těch cookies jako takových. A v podstatě doteď, tak ta data z toho offline světa
byla sbírána lidmi, kteří v podstatě byli nepřesní, subjektivní, byli chybující. Nepřesní byli například z důvodu toho, že v podstatě tyto brigádníci, nikdy se nejednalo o pevně zaměstnané lidi, kteří by dělali tyto analytiky. Takže v podstatě nevěnovali třeba tomu svoji 100% pozornost. Poté, když v podstatě někdo vnímá daný profil člověka velmi subjektivně, ať už je to podle jeho okolí, nebo v podstatě to, co konzumuje zase na internetu nebo v televizi. Takže i v podstatě ta data, která vám tento zaměstnanec dodá, tak jsou chybná, protože nikdy si zpětně nemůžete opravdu jako reálně prověřit, pokud to, co tam dodávají, tak je reálný. A v podstatě druhá opačná věc k tomu jsou stávající kamerové systémy, které jsou přesně, jak můžete přečíst, zastaralý, nepřesný. Jo? V podstatě celková náročnost těch dat, který proudí z těchto kamerových systémů, tak je obrovská. Vy musíte mít opravdu servery pro to, abyste uchovávali jenom posledních 48 hodin, kdy třeba mohlo dojít k nějakým těm daným krádežím a ještě ke všemu ta veškerá data jsou dodávaná se zpožděním. A vlastně to, jestli to vůbec jde porovnávat či nikoliv, tak je odpověď taková, že pomocí různých řešení, jako je například to naše, tak v podstatě vám můžeme tato data, která znáte z toho onlineu pomocí cookies, vám můžeme dodávat i z toho offlineu. Hlavně ty data můžeme propojovat tím, že vy jako takový tak dostanete přímo analýzu jak z té online, tak i offline analytiky, kde vy si ověříte, pokud ty lidi, který jste targetovali na tom internetu, tak jestli vám přišli do toho vašeho reálného obchodu a můžete to celkově porovnat, můžete si srovnat tu interakci s tím daným klientem místo toho, aby v podstatě vám to popisoval nějaký zaměstnanec, který v ten moment třeba má úplně jiné zájmy a nestará se přesně o to, co má dělat. Jak vůbec tahle ta analýza probíhá, tak je to pomocí této jednoduché krabičky, který je v podstatě mikropočítač a nahraná umělá inteligence, která v podstatě poté přímo analyzuje ta data v sobě jako takové a poté jenom posílá velmi malý dataset do toho vašeho webového rozhraní, takže i ta data náročnost, která je z toho aktuálního kamerového systému, vám tímto odpadá a odpadá vám tím časový i finanční, i energetický nárok, který v podstatě tím, že skladujete obrovská kvanta záznamů, tak v podstatě je to náročné. A teďkon přejdeme pomalu k těm reálným datům, co můžeme analyzovat. Je to v podstatě stejně jako na webové stránce, tak můžeme se podívat na tu danou prodejní plochu. Můžeme tam popsat interakce, jak v podstatě se zaměstnanci, tak s kasou, tak i jak se ten zákazník chová, jaké regály navštívil. Takže i produkty, které jsou zajímavé, stejně jako na těch webových stránkách, tak známe. Stejně tak jako třeba pokud je tam nějaká daná fronta, či ten strávený čas na té pokladně i ty následující prodeje v porovnání s konverzními poměry toho, co vám reálně prochází kolem toho vašeho obchodu či stánku a to všechno v reálném čase, takže v podstatě to můžete sledovat v ten moment, co se to děje a v ten moment už na to můžete reagovat
někde úplně jinde, například na těch webových stránkách, nebo právě že marketingovou akcí, kterou si vy přímo můžete porovnat, srovnat tím, že tyto data dáte dohromady. Teďkon, jaké vlastně v podstatě jsou ty možnosti? Například v nákupních centrech, tak přesně jak jsem říkal, můžete jak na webových stránkách vědět, kdo vám proudí kolem, máte i dokonce nějaký daný bounce rate. Takže přesně když vám někdo vstoupí a vystoupí, buď to do nákupního centra přímo, nebo do jednotlivé jednotky, máte vývojové křivky v tom, že znáte návštěvnost, kdy je ta špička oproti tomu maximálnímu propadu. Můžete plánovat i další věci spojené s tím reálným kamenným obchodem nebo tou budovou. A poté i ta doba návštěvy a navštívené obchody. A tím se dostáváme vlastně k prvním datům, kde tady máme v podstatě vývoj návštěvnosti od prosince minulého roku vlastně s těma Vánocema, kde pan Korčák končil, tak my jsme nastoupili a v podstatě v rámci pandemie si můžeme vzpomenout na to, že před Vánocemi došlo k nějakému danému rozvolnění, kdy vy tady můžete přímo vidět nějaký daný nárůst té návštěvnosti. Je to opravdu vystřelení o stovky procent a v podstatě tyto tři křivky, které tady vidíme, tak je naprosto klasické zastoupení nějakého klasického zákazníka, který se tady u nás v Čechách pohybuje. Šedá křivka jsou ženy 25 až 34, žlutá křivka jsou ženy 35 až 44 a poté muži 35 až 44, kteří v podstatě kopírují ženy ve stejném věku. Ale proč v podstatě tady máme nějakým daným způsobem piny? Je to rozdělené také na dvě barvičky. Červená se odkazuje přímo k počasí a zelená se odkazuje k vývoji pandemie jako takové. V podstatě ten vývoj po Vánocích si určitě všichni ještě můžeme pamatovat. V podstatě nám nastoupila třetí vlna pandemie, ale je vidět, že v podstatě lidi a ty nejčastěji zastoupené skupiny opravdu dál nakupovali, chtěli se tomu věnovat a spíš v podstatě to, co pro ně je opravdu klíčové a kdy ta návštěvnost opravdu padá, tak je přesně to počasí, kdy například 17. ledna bylo nejstudenější den v měsíci. To samé v podstatě tady v únoru, kde se můžeme podívat od 10. do 14. února, tak se jednalo zase o nejstudenější týden. Takže v podstatě lidi jako takový, tak když si všimnete třeba například tu pandemie, tak první je vlastně tady 19. ledna, kdy se vlastně utahovaly ty kohouty toho retailu, tak v podstatě návštěvnost pořád dál stoupala. Stejně tak jako tady s koncem ledna, kdy se reálně omezil volný pohyb osob v rámci pandemie, tak zase v podstatě reakce taková, že ještě nám pár dní ta návštěvnost rostla, poté teda došlo k nějakému danému většímu propadu, ale spíš opravdu klíčový byla reakce na uzavírání okresů Chepa Sokolov, kdy lidi možná i v rámci celkové pandemie pochopili, že to není úplně ta chřipečka a díky tomu i ta návštěvnost je vidět, že klesala pod tisícovku, což už
podstatě v týdnech předtím, kde ty návštěvnosti byly na 2000, tak je opravdu citelné a znatelné. Poté v podstatě tady u těch dalších bodů se jedná o zákazy návštěv v nemocnicích či distribuce ochranných prostředků. To je tady 22. února, kdy v podstatě jsme vydistribuovali ochranné prostředky a v podstatě nám ta návštěvnost ještě narostla, takže je to radost pohledět. Chtěl bych to rád ještě postavit do v podstatě porovnání k zahraničnímu nákupnímu centru, kdy tady se jedná o nákupní centrum v podstatě v zemí V4, kdy v podstatě vy můžete vidět naprosto standardní náběh vždy, když v neděli bylo zavřeno, což je dané zákonem a ne pandemií, tak v podstatě ty křivky se vyvíjely naprosto stejně, v podstatě rozložení je naprosto stejné jako v České republice a v podstatě ta pandemie jako taková, tak se tam takřka vůbec nepropsala a ta návštěvnost pořád probíhá stejně až v podstatě do posud. Takže takhle jenom, že ne úplně všude ten precedens byl stejný, když to byli třeba přímo naši sousedi v České republice. Retail. V podstatě v retailu se dostáváme k té hlubší analytice jako takové, kdy v podstatě úplně stejně jako v nákupním centru, tak vám můžeme popsat i jednotlivou obchodní jednotku, kde například přesně známe pohyby a návštěvnosti jednotlivých kas a regálů, což jsem již zmiňoval, dokonce máte tady i přesně dané heat spoty. Můžete díky tomu, když víte, že například tady u toho regálu máte větší flow, tak přeorganizovat, přerovnat ten váš floor plan, či například produkty jako takové a v podstatě můžete poté hledat tu přímou reakci v těch kasačních datách, délkách front a celkově v délce obsluhy, kdy například narůstají prodeje toho daného produktu, který jste přesunuli, který jste promovali, kterým jste se v podstatě věnovali, ať už je to kdekoliv. V podstatě se tímto ještě dostáváme podobné analytice jako přímo na těch webových stránkách, kdy můžete vidět i celkové konverze těch obchodů, takže vidíte, kolik vám procházelo venku před obchodem, kolik vám navštívilo ten obchod, kolik lidí se pohybovalo tím obchodem a kolik lidí poté nakonec přímo u vás nakoupilo, s tím, že vám to takhle i rozpadneme do procent, s tím, že bounce rate je přesně klasický proklik jako z onlineu, kdy někdo vám vstoupí a poté okamžitě v podstatě opustí tu prodejní jednotku jako takovou. No a v podstatě ten náš český retail, tak zase můžeme zaregistrovat to, že před Vánoci měl nějaký daný nárůst, ať už to byly jakékoliv nákupy, tak v podstatě v rámci pandemie tak se nám tady v podstatě propsal zase jeden a jediný den, kdy bylo uzavření okresů. V podstatě tady bychom to mohli brát jako velmi stabilní křivku a v podstatě poté zase spíše to počasí jako takové bylo reálně pro ty zákazníky důležitější v tom, že máme tady zase nejstudenější týden v únoru, a poté nejstudenější den v březnu. A úplně stejně tak zahraniční retail, v podstatě velmi stabilní, tady v podstatě došlo
k nějakým utažením šroubů u daného zákazníka v dané zemi, takže tady člověk může vidět jasnější, drsnější pokles, ale v podstatě hned další den se nám to zase srovnalo a jel v podstatě dle svého standardního režimu. V podstatě v rámci prodeje produktů a celkových pohybů zákazníků na nějaké dané prodejní ploše, tak se váže i zmíněná reklama, která v podstatě teď momentálně s pandemií, ta přímo daná offline reklama zažívá taková velmi smutnější období. Můžete to vidět i přesně, když se jdete například projít, nebo když pouze někam jedete metrem. V podstatě bylo jednu dobu opravdu vidět prázdné plochy, kdy ty reklamní agentury přímo odkazovaly sami na sebe a tady je v podstatě nějaké dané vysvětlení, kdy zase internet s televizí, jak se lidi přesunuli zvenku dovnitř, tak v podstatě měl mnohonásobně vlastně rychlejší nárůst než třeba poté tisk, který ještě minulý rok, teda předminulý rok 2019, zažíval nějaké dané nárůsty, ale v podstatě zase v ten moment, co přišla pandemie, tak se to začalo propadat, stejně tak jako s rádiem nebo reklamou Out of Home, která je v podstatě jakýkoliv banner, který vidíte venku přesně v metru nebo v nákupním centru. Takže zase velký, velký propad. A v podstatě tady se ještě můžeme podívat na přímo vývoj v číslech, kdy opravdu ten Out of Home byl velmi silně zasažen s tím, že samozřejmě doufáme, že s rozvolněním zase přijde nějaký daný nárůst, protože i přímo naše řešení Vividy tak nabízí zase úplně to samé, nějakou danou interakci s tou reklamou jako takovou. Můžeme vám i přímo podle věkových a zákaznických skupin upravovat zobrazovanou reklamu. Takže v podstatě to, co znáte zase z internetu, když si hledáte nějaký daný produkt, tak to poté můžete mít i přímo personalizováno v tom daném nákupním centru, kdy se procházíte a v podstatě dle toho vašeho nějakého daného profilu, tak se vám může zobrazovat reklama na dané obchody v nákupním centru, či právě že na něco dalšího, co ta reklama by ráda promovala. A v podstatě důvody celkového poklesu už jsme tady několikrát zmínili. Je to přesun přesně do online médií, je to obrovský nárůst e-commerce, který i v podstatě e-commerce bude vždycky jednodušší než ten reální fyzický prodej, kdy v podstatě tomu danému obchodu nebo e-shopu stačí opravdu jenom ten notebook a vy můžete prodávat po celém světě, kdy v podstatě ten kamenný obchod, ten bohužel vždycky bude stát na tom jednom místě a budete závislí na tom, jaký lidi žijí v okolí, tak na ty webové stránky vám opravdu může přijít kdokoliv. Dokonce jsme to viděli i v datech u Bazoše, kdy v podstatě ty page views a celkově prodej věcí z pandemii narostl, ať už z jakýchkoliv subjektivních důvodů. A právě, že i poslední bod, který je velmi důležitý a zmiňoval už ho i pan Korčák, tak v podstatě je tady to, že se ve velkém rušily zakázky a v podstatě, jak jsme viděli u února 2020, v porovnání s březnem a dubnem, tak to byly spíš ten prostor a potenciál pro to se promovat, než naopak. A v podstatě ten offline jako takový, tak v
ulicích lidi nebyli, takže bohužel i v rámci toho poté nebylo co promovat. A jako naposled dáváme porovnání, kdy v podstatě ať už kamkoliv postavíte toho člověka, který by měl nějakým daným způsobem vám analyzovat to, co se vám děje v tom reálném prostředí, tak když se podíváte, tak 8 hodin dvě osoby vám při platu nějakých 150 korun na hodinu stojí 2400 korun na ten jeden den a v podstatě vividy, když mu zařídíte šťávu, tak vás stojí ještě o 60 korun méně na celý měsíc. Děkuji vám za pozornost. Máte případně ještě jakékoliv otázky, připomínky, cokoliv? Super. Žádný otázky, značka ideál. Tím pádem bylo všechno. Děkuji moc, díky. To jsem to musel opravdu dobře všechno vysvětlit. Tak jo, hele, díky. Počkáme. Děkuji, Honzo. Ještě 5 minut a případně poté se odpojíme. Případně neváhejte se nějak na nás obrátit, na naše webové stránky v rámci jakýchkoliv dotazů a budeme se těšit a přeji ještě pěkný den. Děkujeme. Ahoj. Přeju pěkný den za nás, za mou advertising a pokud budete potřebovat cokoliv, obraťte se přímo na mě a věřím, že kontakty na nás jsou, ať už na komoře nebo na webu a budu se těšit někdy příště.